tak je jednodušší říct, tohle stejně nefunguje. Že právo není jen nekonečná teorie a samé poučky, se snažil lidem ukázat festival Noc práva. Večer a noc plné divadelních představení, exkurzí a promítání nachystala v Brně hned trojice soudů, ale i univerzitní kino Skala a právnická fakulta. Svůj program si připravila i kancelář veřejného ochránce práv. Nachystali jsme si takovou odlehčenou formou situace, se kterými se člověk může setkat, přestože třeba právo nestudoval. A to je třeba chvíle, kdy se rozhodne stavět dům. Takže naši příchozí si mohou tady v hře stavební maraton vyzkoušet, co všechno potřebují udělat, než získají stavební povolení. Nechyběl ani ombudsman Stanislav Křeček, se kterým se lidé zapojili do diskuze. Zde, na právnické fakultě, měli návštěvníci možnost zúčastnit se třeba přednášky o střídavé péči nebo o investicích do startupu. Dnes jsem zatím navštívila diskuzi týkající se střídavé péče mezi rodiči. Bylo to velmi zajímavé, zejména protože se zde potkala vlastně rovina ústavního práva a rodinného práva a diskutovali spolu o aspektech vlastně obou těchto odvětví. Program na některých místech trval až do půlnoci. Děláme to uprostřed týdne, částečně i kvůli těm institucím, protože pro hodně z nich je obtížné něco vlastně zorganizovat v pátek, kdyby to samozřejmě z hlediska návštěvnosti bylo nejlepší, takže spousta lidí ráno vstává do práce, ale i přesto jsme velice rádi, kolik lidí dorazilo. Ani pozdní hodiny návštěvníky neodradily. Připravené sály byly úplně plné. Pro Muny TV Jakub Tesař a Markéta Katrnčpoková.